Mezi desatero mileneckých přikázání patří i zásada nikdy nikoho z domu a nikdy s nikým ze zaměstnání. Klaudie na tuto zásadu jaksi pozapomněla a po milostné avantýře se svým nadřízeným se dočkala nepříjemné pointy. Byla propuštěna. Oficiální důvod byl samozřejmě jiný. Neuspokojivé pracovní výsledky. Na dnešním jednání se tak bude Klaudie snažit dokázat, že šéf ji pouze využil pro své potěšení. A když se o jejich románku dozvěděli ve firmě, hodil všechnu špínu na ní. Dobrý den, sedněte si. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Klaudie Lomaníkové proti odpůrci Evženu Pavlikovskému o určení neplatnosti ukončení pracovního poměru. Paní navrhovatelko, trváte na svém návrhu tak, jak byl doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit či pozměnit? Dobrý den, trvám na svém návrhu. Nejsem žena na jedno použití a tohle svinctvo si nenechám líbit. Klaudie je ve svém okolí považována za přátelského člověka. Pokud jde však o její vztah k mužům, v tomto směru o ní existují poněkud protichůdné názory. Je hloupá. Myslím si, že kdyby měla aspoň trošku více inteligence, tak si spočítá to, že tady u toho soudu se bude jevit jako naprostá, víte co. Pane odpůrce, souhlasíte s návrhem? Absolutně, absolutně s tím nesouhlasím, nikoliv. Já si myslím, že slečna Klaudie tady akorát dokáže u tohoto soudu, jak je zákeřná, pomstichtivá, v podstatě tyhle ty její vlastnosti. Toť vše. Posaďte se. Evžen Pavlikovský je šéfem reklamní agentury. Ve své branži je považován za úspěšného, ale zároveň nepříjemného a arrogantního hráče. Tušila jsem, co je zač, nejsem naivní ani slepá a stejně jsem se s ním zapletla. Někdy opravdu pochybuju o svém vlastním úsudku. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Vážený soud, navrhovatelka počas obdobia od januára 2013 až do augusta 2014 pracovala na pozícii asistentky riaditeľa vo firme, kde týmto riaditeľom je odporca. Počas ich vzťahy prekročili rámec pracovných väzieb a v momente, kedy sa o ich mileneckom vzťahu dozvedeli ostatní zamestnanci firmy, odporca prepustil navrhovateľku pre neuspokojivé pracovné výsledky formou okamžitého skončenia pracovného pomeru. Vzhľadom na neexistenciu dôvodu pre okamžité skončenie pracovného pomeru je toto skončenie pracovného pomeru neplatné. Na základe uvedeného navrhujeme, aby súd uložil odporcovi povinnosť doplatiť navrhovateľke mzdu za každý mesiac trvania pracovného pomeru od dňa neplatného okamžitého skončenia pracovného pomeru až do riadneho skončenia pracovného pomeru. Ďakujem. Pani navrhovateľko, postavte sa, prosím. Vezmeme si to postupně. V návrhu stojí, že jste jako asistentka odpůrce pracovala od začátku roku 2013 až do srpna 2014. Mm-hmm. Je to tak? Mm-hmm. V agentuře? Ano, pracovala jsem v agentuře předtím na stejné pozici, jako pracuji teď. Ano. Mm-hmm. Dobře. Měla jste... říct, že moje pozice jako nebyla nová, nebo... asistentkou už jsem byla, sekretářkou taky, takže mám zkušenosti. Měla jste dostatečnou kvalifikaci na své místo? Ano, měla jsem kvalifikaci. A myslím, že jsem zefektivnila ještě tady ve firmě práci a... Zefektivnila. Jak zefektivnila? Jako výměna kávováru v nějaký kuchyňce? Nebo se chodila zalévat kytky na chodbu? No, s tou konovičkou to vám opravdu šlo skvěle. Ano, to s konovičkou mi to šlo skvěle. Ano, výborně. Váš návrh se opírá o tvrzení, že mezi vámi a odpůrcem měl po nějaké době vzniknout milenecký vztah. Kdy a jak k tomu došlo? Došlo tomu... Já jsem se teda tomu v mezičase dlouho bránila, ale pak už to nešlo, protože pan ředitel mi dělal návrhy, flirtoval se mnou a posléze mě sexuálně obtěžoval. Já jsem šťastně ženatý muž, já to nemám zapotřebí. Aha. Dobře. Chtěla bych říct, že... Pak došlo do okamžiku, kdy
se mě pokusil skoro znásilnit. To je absurdní. Než k tomu okamžiku došlo, kupoval vám třeba nějaké dárky? Ano, ano, přesně. Kupoval mi květy, kupoval mi spodní prádlo. Spodní prádlo? Ano, a posílal mi drahé dárky. Vyť já neznám ani vaše míry. Ano, neznáte míry? Ne, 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 ne. Tak to se brzy dozvíme. Paní navrhovatelko, máte žvíkačku? Pardon. Můžeme pokračovat. Nakonec jste pravděpodobně jeho návrhům neodolala a jeho milenkou jste se stala. Bylo to tak, protože pane ředitel se vlastně jakoby po čase změnil. Nejdřív na mě působil, řekněme, eroticky, nebo snažil se mě tím dostat, ale pak šel na mě přes city, tak to mě trošku zlomilo. Můžete nám to vysvětlit blíže? No, opíral se o to, že se vlastně rozvádí a tím pádem není v dobré kondici, takže mě ho bylo líto a připadal mi prostě sympatický tehda. Vy jste opravdu uvěřila tomu, že odpůrce se rozvede? No, tak nejsem blbá. Ale musím říct, že to tak prostě vypadalo a teďka si připadám trošku jako školačka, když to tady říkám. Vy jste uvěřila tomu, že odpůrce se rozvede kvůli vám? Říkal vám to? Přímo mi to neříkal, ale choval se tak. Ano. Často jsme se stýkali i po práci, před prací. Když jste si uvědomila, že ze strany odpůrce je to zřejmá hra? Uvědomila jsem si to v okamžiku, kdy jsem měla pocit, že vlastně náš vztah, řekněme, rozkvétá, ale najednou jsem pochopila, že jeho manželka stále častěji dochází k nám do kanceláře a chovají se k sobě velmi milé, miláčku, lásko. Protože je to moje manželka. Protože je to tvoje manželka, ale... takže jsem pochopila, že ten rozvod asi nebude, o kterém jsme často hovořili tady s panem ředitelem. Konfrontovala jste toto vaše zjištění s odpůrcem? Ano, vymyslel si zase nějakou novou historku o tom, že jeho žena je teďka psychicky narušená, protože ten rozvod, jo, to je na ní moc. Můžu to nechat, můžeš mi to nechat domluvit, děkuji. A vlastně jeho teďka nová, řekněme, strategie je, aby paní manželka si přišla na to sama, že vlastně se s ním chce rozvést. To je taškařice, opravdu tohle, to vůbec se nezakládá na pravdě. Ano, ano. Co to tady jako na mě šijete? Co to má znamenat? Vy jste se zbláznila. Nemám na to co říct. Vy patříte do blázince. Já patřím do blázince, jasně. Pane odpůrce, nechte si své diagnózy pro sebe. Přesně tak. Paní navrhovatelko, vy jste uvěřila teorii odpůrce, že musí počkat, až na to manželka přijde sama, že se s ním vlastně chce rozvést? Asi jsem byla hloupá, no, taková slepá. Ale bylo mi ho líto. Měla jsem pocit, že to myslí. Vy jste si myslela, že toto řešení už je mezi něma dvěma samotnýma? Že si to mají vyřešit mezi sebou? Že jste se do toho nechtěla plést? Já jsem vlastně v okamžiku, kdy už jsem pochopila, že to nemá vůbec jako budoucnost, tak jsem řekla, že už končím. A řekla jsem, že definitivně konec. Akceptoval toto vaše rozhodnutí? Ne, v žádném případě to neakceptoval. Jak se projevoval? No, choval se jako malý děcko, který mu rozdupou hračky a potom mě začal napadat. Přestali jste se intimně stýkat? Přestali jsme se intimně stýkat, ale toho jsme velmi... Jsme se v životě intimně nestýkali. My jsme se nikdy nestýkali, ano. Velmi ho to popudilo a choval se ke mně samozřejmě otřesně i v rámci celé firmy a všichni o tom potom věděli, akorát pro mě ta pozice byla velmi těžká, protože on byl ředitel a já jsem byla jeho asistentka, takže asi moc dobře víte, jak tyhle záležitosti, jak to chodí. No. Kdy přišel ten moment, kdy se zaměstnanci celé firmy dověděli o vašem poměru? Asi vím, na co narážíte. Stala se taková věc. Ráno před prací jsme se střetli tady s panem ředitelem, bohužel u kopírky. Pane ředitel mě napadl a začal se svlékat a ve chvíli, kdy jsme jako zápasili, tak vlastně přišel jeden náš kolega a celý tento incident viděl. Samozřejmě pan ředitel to obrátil, celou tu situaci, že já ho sexuálně obtěžuju, což mě přijde úplně neskutečný. Prostřednictvím tohoto kolegy, ano, se vaši kolegové dověděli, že máte poměr s vaším šéfem. Ano, že mám poměr s šéfem
ale že já ho sexuálně obtěžuju, že vlastně tak... já ho napadám, on má asi 100 kilo, já mám 60, tak si tomu nedokážu úplně představit, no. Ale budiš, no. Měl ne, tento jste... incident u kopírky ještě nějakou dohru? Měl, protože pan ředitel zareagoval tak, že všechny pozval do zasedací místnosti, aby jim řekl, že ho sexuálně obtěžuju, ale že mě musí propustit kvůli pracovní neschopnosti, což posléze udělal. A to oprávněně, protože jste naprosto neschopná. Ano. Vždyť nic nezvládáte. To nebylo všechno, říkal, že kdybych měla třeba pocit, že si chci najít jinou práci, což by asi tak bylo, tak má tady spoustu známých ve městě a postará se o to, aby žádnou práci nezískala, abych jich zůstala na pracáku. Vy jste tu výpověď akceptovala? Akceptovala. Tak co jsem měla dělat? Já si myslím, že se hodí akorát tak do kravína. To... Jo. K tomu se vrátíme. Ano. Akceptovala jsem to, ale... K čemu se vrátíme, to určím já, ano? Promiňte. Chtěla jsem říct, že jsem ji akceptovala, protože jsem musela, ale potom jsem si to rozmyslela, že si to nenechám líbit a proto jsme teď tady. Zatím to soudu stačí. Můžete si sednout. Děkuju. Pane právní zástupce, odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, odpůrce odmítá návrh navrhovatelky z toho důvodu, že byly splněny podmínky hrubého porušení pracovní disciplíny, proto bylo okamžité zrušení pracovního poměru aktuální s tím, že pracovní poměr navrhovatelky byl řádně ukončen a není možné se domáhat neplatnosti tohoto ukončení. Navíc vzhledem k uvedenému se navrhovatelka svým jednáním neprovinila jen proti pravidlům v rámci pracovního poměru, ale svým jednáním naplnila i skutkovou podstatu trestného činu vydírání s tím, že odpůrce se bude domáhat potrestání navrhovatelky i v trestním řízení. Proto navrhujeme soudu návrh zamítnout jako nedůvodný. A co poněci? Posaďte se. Pane odpůrce, vyjádřete se k tomuto návrhu a k tomu všemu, co jste vyslechl. Podívejte se, to je všechno fraška. Je to zákeřná ženská, která vlastně chtěla zneužít svý pozice sekretářky nebo chtěli osobní asistentky. Jak jsem již říkal, pro její neschopnost, absolutní neschopnost, byla na doporučení mého kamaráda a přítele, tak jsem ji zaměstnal, protože, a teď si myslím, jako, že to asi byla jeho pomsta, protože počase se skutečně ukázalo to, že zkrátka na tuto práci nemá, absolutní nezvládá. Já jsem chtěla jenom říct, že prostě v téhle pozici už jsem pracovala, tím pádem, že zkušenosti s touhle prací mám a nikdo si nikdy nestěžoval a mám docela dobré výsledky. Je to úplně nesmysl, co tady pan říká. Nevím, jaké výsledky, ale mě spíš vás bylo líto a bylo to na doporučení mého přítele. Mm-hmm. Jste takový dobrák, že? Jsem dobrák od kosti. Ano. Jestli jste se všimla, tak mě ve firmě všichni ctí a chválí. Myslím si, že jsem velice dobrý šéf. Ano. Já z toho celého, co vy říkáte, já chápu to, že si myslíte, nebo že se snažíte tvrdit, že všechno toto je fabulace navrhovatelky. Mohu se vás zeptat, proč by si navrhovatelka vymyslela milenecký vztah mezi váma a jí? No, protože potřebuje peníze, je mi to jasný. Ona si to celý vlastně vymyslela kvůli tomu, bohužel to už je v dnešní době normální. Abych se nechala vyhodit. Ne, odstupný samozřejmě, ano. Já jsem to spočítal tak asi na 500 000, proto tady vlastně jsme. Uh-huh. To je celý. Jediný, proč se tady teďka soudíme, je proto, protože nemám práci a nemám peníze a... Tak se hod budete muset snažit a začít na sebe pracovat. Pak možná budete mít práci. Jak byste popsal její reálný výkon? Jak byste ohodnotil reálně její práci? Jaký byl její reální výkon? No, poslouchejte dobře otázku a odpovídejte prosím na otázku. Víte co, nebyla schopná ani zařídit rezervaci v restauraci. Nebyla schopná v podstatě objednat ani letenky. Můžu něco k tomu říct? Pan ředitel byl tak neschopný. Okamžik, nechte mluvit. Odpůrce. No, nešlo jí vlastně posílat už samotnou, vlastně spousta věcí už musela bohužel vyřizovat telefonicky, absolutně nic nezvládala, já si myslím a jsem se dozvěděl vlastně o tom, že i mý klienti, přátelé a tak dále, tak vlastně si ze mě i dělali trošku legraci, jako blbku v podstatě zaměstnávám kanceláři. Měl jste pohovor o kvalitě práce navrhovatelky? Řekl jste jí to osobně? Nejednou.
Bohužel vždy začala mi plakat, začala si stěžovat na své podmínky v rodině, na svý bydlení a tak dále a tak dále. Furt si vlastně stěžovala, takže mě vždycky bylo líto, proto jsem ji v té práci v podstatě nechával. Takový, že tisíckrát zmínil schůzku meetingu, takže objednat stůl v restauraci bylo velmi těžké, když to tisíckrát zmínil, pak jsem já vypadala jako idiot. Ale to je asi teďka nepodstatné. No, není to pravda. Můžeme pokračovat dál. To je nepodstatné, ale to... Samozřejmě, že budeme pokračovat dál. No, od toho tady jsme přeci. Takže když náprava v pracovních záležitostech navrhovatelky nepřišla, jak jste dál postupoval? Vyvodil jste z toho nějaké závěry? Vyvodil. V podstatě v srpnu jsem jí sdělil, že se budeme asi muset rozloučit. A jak na to zareagovala navrhovatelka? No, po svým, no, tak samozřejmě začala mi vyhrožovat. Jak? No, takže vlastně se setká s mojí manželkou, že jí vlastně tu vymyšlenou záležitost, že jí všechno řekne, že vše řekne vlastně za kolegům, zaměstnancům a tak dále, chtěla mě pošmědit, očernit. Jak jste naložil s těma to výhruškama? No tak vzhledem k tomu, že já mám čistý svědomí na rozdíl od Klaudie. Chtěla jsem jenom říct, že je to naprostá bezmoc, když vidíte člověka, jak lže všem ve firmě a vy vypadáte jako idiot. Tak co máte potom dělat? Tak přijdete za svojí kamarádkou do kanceláře a snažíte se jí říct, prosím tě, Mariko, já jsem nic neudělala. Můžeme pokračovat. Šel jsem za svojí ženou zkrátka a dobře, protože já mám čistý svědomí. Takže jsem jí vše vyložil, co jí náhodou může potkat, takže v podstatě, aby na to na všechno byla připravena. Vaše manželka to přijala? No jistě, protože mi věří. Mně moje manželka věří. Chudák člověk. Zatím to soudu stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte doplňující otázky na odpůrce? Ano, mám. Můžu vás poprosit, pane odpůrce? Můžete se postavit. Takže, vrátím se k tomu, ako ste tu celý čas očierňovali moju mandantku a vyhlasovali ju v podstate za pracovne nekompetentnú. Ale pokiaľ viem, predtým, než prijala miesto vedúcej vášho sekretariátu, už istý čas vo firme pôsobila, myslím, pol roka, zastávala pozíciu produkčnej. Takže ak ste si ju na miesto sekretárky vybrali, zrejme ste vedeli, aké má kvality a na základe toho ste jej túto novú, vyššiu pozíciu ponúkli. Áno. Jak už som zde zdelil... Chtěl jsem jí pomoct, protože jí bylo mi jí líto zkrátka dobře. Já lidi mám rád a tak jsem si myslel, že jí těmto postem pomůžu. No, zatím předvádzáte to, že jste samolubí a že máte rád sám sebe. Vrátím se k té pozici produkčnej. Děkuji. Moja mandantka už vtedy, nemáte zatím za čo děkovat, už vtedy mala na starosti to, vám je to směšné, pan odporca? Je, my jsme na súde, vy musíte čeliť vážným obvineniam z našej strany a vám je to směšné? Takže ešte raz, ak ste vedeli, že moja mandantka má pracovné limity, ktoré ste tu definovali, a dokonca ste mali referencie od vašich kolegov a predchádzajúcich zamestnávateľov, ako je možné, že ste jej ponúkli tú prácu sekretárky? To skôr svedčí o tom, že vy ako riaditeľ ste nekompetentní, keďže neviete, koho môžete na akú pozíciu obsadiť. Myslíte, alebo sa snáď že milím? Som nekompetentní, takže když chci pomôcť niekomu? A čo ste vy, sociálny ústav, vy ste reklamná agentúra? Prosím vás pekne, tak teda keď tu vyhlasujete o sebe, že ste šéf, tak prvá a základná vlastnosť dobrého šéfa je, že vie na správne pozície dosadiť správnych ľudí. V tomto ste evidentne sklamali na celé čiare. A poďme ďalej. A poďme ďalej. Vy stále tvrdíte... Môžete sa sústrediť. Nikto sa ťa o pomoc neprosil. Jo, aha, my si tykáme. Môžete sa sústrediť na mňa, pán odporca. Viete, ja som tu teraz tá, ktorá vám kladie otázky a od vás sa očakávajú odpovede. Snáď to druhýkrát postačí, keď som to zopakovala. Takže, vy tvrdíte, že moja mandantka bola aj ako sekretárka absolútne neschopná. Ako je potom možné, že na väčšine vašich pracovných ciest vás sprevádzala práve ona? A proč by ne? No veď bola neschopná. To ste si z celé Právě firmy vybrali tú najneschopnejšiu? Aby získala skúsenosti. Z celej firmy ste si vybrali najneschopnejšiu? To nemyslíte vážne? No jistě, přece tam nemôžu nechať neschopný element. No, ve firmě, teraz, tak jsem ji chtěl zaučit, jak se jedná s klientama, jak se jedná s obchodníma partnerama a tak dále, aby se to měla od koho naučit. A například jste ju zaučali 24. februára minulý rok v Špindlerovom Líně? Co jak tě myslíte? No, narážem na služobnou cestu, kterou jste mali, protože jste mali vypísaný obaja riadný pracovný cestovní výkaz, takže išlo evidentně o pracovnou cestu. Podľa záznamov z recepcie viem, že teda vy ste sa ubytovali v istom zariadení v Špindlerovom Líne,
ale paní navrhovatelka tam nefiguruje, čiže se pýtám, kde byla ubytovaná. No pokud já vím, tak odjela někam za příbuznýma nebo za rodičema do Vrchlabí. A nebyla náhodou u vás na izbě? Ne. Námitka, to je spekulace. Můj mandant jasně řekl. Je to relevantní otázka. Já jsem neodjela do Vrchlabí a moc dobře si pamatuju ten apartmán. Byl moc krásný. A taky si pamatuju, jak si vyhazoval ten svatební prstýnek. Teatrálně z okna. No tak to snad není pravda, to je vymyšlený, to je celá šaška, to ne, to ne. Ano, to už jste tu viackrát povedali, že ide o traškařici, alebo ako bol ten výraz. Traškařici. Áno, ďakujem, že ste ma opravili, takže poďme ďalej. Ako by ste nazvali udalosť z 4. marca, kedy mala moja mandantka narodeniny a od vás dostal veľmi nezvyčajný darček? Já vůbec nevím, jaký dát, co pak já vím, kde má narozeniny. No zřejmě ano, když jste ji poslali do firmy Kyticu. Ale já vůbec nevím, kdo, jaký zaměstnanec má narozeniny. Pán odporca poslali Kyticu z 99 krvavo-červených růží. Ano. Dokonce jste nebyli ani tak diskrétní, abyste to urobili v soukromí. Poslali jste ji to do firmy. Dokonce s tímto odkazem. Doufám, že si na něho vzpomínáte. A já s vaším dovolením, vážený soud, zacitujem z tohto odkazu, který byl ku Kytici přiložený. Ať spolu zažijem tolik orgazmu, kolik růží je v této Kytici. Tvůj Evžen. Evžen. To může psát kdokoliv, jakýkoliv Evžen. Co pak jenom Evžen jsem já? Je strašně smutné, že člověk vášho veku a vašej pozici se správa jako malé dieťa. Faktom ale je, že moja mandantka bola pracovně schopná, že moje mandantke ste nikdy legitimným a riadným spôsobom nevyčítali jej pracovné nedostatky, práve naopak, bola vždy chválená. Kým? A jediný dôvod, prečo ste jej dali výpoveď, je ten, že sa prevalil váš milenecký pomer, takže ste to chceli ututlať a preto ste ju z firmy prepustili. S jej pracovnými kvalitami to nemá nič spoločné. Z mojej strany je to všetko. Mám ešte otázky na moju mandantku. Ano, prosím. Tak, vy ste tu spomínali teda rôzne darčeky, ktoré ste dostávali od pana odporcu. My sme spomínali Kyticu, boli tam aj nejaké iné dary, napríklad teda to spodné prádlo. Ano, dostala som spodní prádlo a to je práve teďka v této krabici. Dobre, takže predvedieme súdu, čo ste napríklad dostali. Toto bol darček od pána. Moc hezká barva, to by skutečně nekoupil. Tak podle mě je to nevkusné, ale to je zase váš názor. Ak se vám to páčilo, nech se páči. Ale bol k tomu priložený aj odkaz. Môžem opäť zacitovať? Ahoj, Kajo. Vezmi tohle, až k tobě přijdu na večeři. Ďakujem, že ste mi to pomohli prečítať. Vážený pán odporca, toto je písané vašou rukou. Mohla by som, prosím pristúpiť, vážený súd, k odporcovi, aby sa lepšie pozrel na svoje milostné dielo? Pristúpte k odporci. Ďakujem. Takže, pán odporca, písali ste to? Je to váš odpoň? To je asi nějaká koláž, nebo co to je? Toto je koláž, prosím vás. To si roztrhněte a někam vyhoďte, prosím. Vy pracujete v reklamné agentuře a toto vyhlasujete za koláž? To snad nemyslíte vážně, tohleto. Ty jsi tak směšný. No. No. Radím vám, abyste si zakupili nějakou encyklopedii, naštudovali si, co je koláž, abyste nepůsobili jako nekompetentní. Vás poprosím, kdybyste se ještě postavili. Dobře. My sme tu spomínali, že teda, keď ste sa presvedčili o tom, že žiadny rozvod v rodine nie je aktuálny, že ste v podstate zneužívanou, tak ste sa rozhodli vzťah ukončiť. Aká bola reakcia odporcu? No hrozná. Pan ředitel sa zachoval ako malý decko, ktorý mu rozdo po hračky. A pak přistoupil taky k tomu, že mi začal ponižovat nejenom fyzicky, ale i verbálně. A můžete soudu uvěst, jakým způsobem vás ponižoval? To je velmi důležité. Můžu. Říkal, že vypadám jako mluvčí JZD a že bych mohla pracovat třeba u krav. Ano, čiže pan odporca nielen, že pripravil moju mandantku o prácu, ale pripravil ju aj o dôstojnosť a čest. A myslím si, že to je naozaj veľmi vážny zásah do osobnosti človeka. Z mojej strany je to všetko. Ďakujem. Právní zástupce odporce, máte otázky k navrhovatelce? Ano. Prosím. Děkuji. Paní navrhovatelko, jak se vám dařilo v soukromém životě předtím, než jste nastoupila do agentury tady pana odpůrce, myslím tím partnerské vztahy? Měla jsem dva vztahy předtím a oba skončily.
Měly tyto vztahy nějakého společného jmenovatele? Tedy myslím tím, že oba muži byli ženatí? No tak první byl ženatý, ale neřekl mi to, takže jsem to nevěděla. Mm-hmm. A ten druhý byl ženatý, to jsem věděla, ale s manželkou už dávno spolu nežili. Ve společné domácnosti bylo to jenom na papíru. No a potom jste zjistila, že vám lhal, takže jste ten vztah ukončila. Tady je neustále napadán můj mandant, že se chová jako dítě, ale vy ve svém věku, myslím si, že byste měla být natolik zkušená, že byste poznala, kdy muž se skutečně chce rozvést, anebo vás jenom tahá za nos. Byla to nešťastná schoda okolností. Nešťastná láska, takže jste ve svém věku plně naivní, nebo z toho nějak těžíte, že jste, že se scházíte s dobře zaopatřenými ženatými muži s rodinami? Já se nescházím, já si nevybírám ženaté muže a nikdy by mě nenapadlo rozvracet manželství. Mm-hmm, ale přesto shodou okolností vaše poslední vztahy byly s ženatými muži. Můžu ještě položit otázku svému mandantovi? Můžete položit otázku. Existuje nějaký důkaz, že právě paní navrhovatelka obtěžovala vás? A ne, že to bylo obráceně? No jistě, samozřejmě. Začala mě vyhrožovat, začala mě vypisovat SMSky, já tady zrovna mám na telefonu, na mobilu, takže hned to můžu přečíst. Poznamenat, že výpis z mobilního operátora máme a je součástí spisu. Já jenom jestli zabiju se, když mě vyhodíš, nebo taková libůstka, jako udělám ti to líp než tvoje manželka, nebo sekretářka a milenka za jeden plat, to je dobrý obchod, nemyslíš? Paní navrhovatelko, číslo odesílatele těchto zpráv se shoduje s číslem vašeho mobilního přístroje. Ale já jsem tohle nikdy neposlala. Neposlala, ale ano. Opakuji, číslo odesílatele se naprosto shoduje s číslem vašeho mobilního přístroje a je na to výpis z mobilního operátora. Ještě chcete zapírat? Asi mě napadlo, proč to tak je teďka. Stala se jedna situace, kdy pane ředitele mě chtěl znovu sexuálně obtěžovat v době, kdy už jsme spolu nic neměli a já jsem řekla, že ne, jsem to zamítla a on se trošku namíchl, vzal mě kabelku a na hodinu se s ní zamkl ve své kanceláři, takže to je jediná možnost. Vy jste asi viděla někdy, kde jste dělala předtím, vy jste asi viděla šéfa, že by takhle jako sbíral kabelky za zaměstnankyním a tak dále, bral jim telefony. Krásný, já na rozdíl, kabelky to nebyl. Já mám na pěkný telefon, kabelku nenosím, protože jsem heterosexuální, nejsem homosexuál a tak dále, jo? Ano, tak to je jediná možnost. Já nemám další otázky. Neposílám SMSky, ne, vůbec. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává Petra Lučeňáka. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tady s navrhovatelkou jsem pracoval ve stejné firmě. Každého jednou době je jeho minulost a ani Klaudie není žádnou výjimkou. Vždycky se o sobě myslela, že něco víc, že nějaká éterická bytost nebo co. Přitom je stejná jako všechny ostatní. Jak dobře se znáte s navrhovatelkou? Tak vzhledem tomu, že jsem s ní pracoval, bych řekl, že velice dobře. Mám ji přečtenou od A až do Z teď. Tady slečna Klaudie je totiž prototypem ženy, která je naprosto vypočítavá, chladná. Tady zdání jemné ženy trošku klame. Je to trošku jinak. Pane právní zástupce odpůrce, vy jste navrhl předvolání tohoto svědka. Můžete klást otázky. Děkuji. Pane svědku, jak dlouho jste pracoval s paní navrhovatelkou? Více než rok a půl. Jak byla hodnocena její práce v té bývalé firmě, kde jste pracovali? Myslím, že to byla agentura Panther Plus. Správně. Její práce byla hodnocena víceméně špatně. Všichni si na ní stěžovali, protože neodváděla takové pracovní výkony, které by samozřejmě měla. No, čím to bylo způsobeno? Si po mě slintal a nic z toho pak nebylo, tak jsem byl naštvaný. Čím to bylo způsobeno? Někdo si na ní zasedl, byla nějak šikanována? To ne, šikanovaná určitě nebyla. Víte, jako tady Klaudie odcházela z práce jako první, přicházela pravidelně na pozdě, naposled. Měla bordel ve výkazech, bordel na stole, bordel ve všem a ještě navíc prostě... Normálka. Jak se chovala například k mužům?
ve firmě? První, co mě na ní zarazilo, když přišla do zaměstnání, nebo když zrovna právě nastoupila, tak bylo to, že vlastně první, co se mě začala ptát, bylo to, jak všichni muži ve firmě, jaký mají rodinný zázemí, kolik vydělávají a tak. Aby... Já jsem přišla do firmy a normálně jsem obešla moje kolegy a zeptala jsem se jich, dobrý den, kolik vám je let, máte rodinu, máte děti, tak se to vlastně vydělává, ne? Tak zřejmě svědek má jiné zkušenosti. Ano, ano, on si to upraví po svém, nevadí. Jak vycházela například v jednání s klienty vaší společnosti? Tak mezi klienty se samozřejmě taky snažila lovit v těchto vodách, aby mohla někoho zajímavého... Takže se dokonce scházela s klienty i mimo pracovní dobu? Přesně tak. A to je ve vaší firmě naprosto normální, nebo je o tom třeba nějaký kodex nebo něco, co... Vůbec ne, normální to není, naopak je pravidlem, že s klienty se nescházíme, nebo nikdo z zaměstnanců nemá scházet mimo pracovní dobu a mimo řešení pracovních záležitostí. Ale vůbec to není pravda, protože všichni ví, že jsem si obědy nosila do firmy a jím pouze zeleninu. Ale zeleninu, prosím, to děláš jenom tak, aby si tady udělala nějakou zajímavou ze sebe. Mm-hmm. Nicméně vždycky ses nechala někým pozvat, tak aby ses prostě mohla k někomu přilepit, to víme. Mohu se zeptat, pokud takto jednala s muži ve společnosti, zkoušela paní navrhovatelka něco i na vás, tedy myslím nad rámec pracovních vztahů? Samozřejmě, že zkoušela. Já teda jsem jí řekl, že zájem nemám, ne, že by se mi nelíbila, zase tak ošklivá není, nicméně. Ty jsi tak hodný. No tak mě absolutně nepřitahuje. Zlatíčko. Teda... Všimli si jejího nestandardního chování i ostatní kolegové? Ano, ano, samozřejmě, všimli si toho, zkoušela to, nicméně po nějaké době i ostatní chlapi prokoukli, co je tady slečna Klaudie zač. A nakonec jí samozřejmě dali ukázat, že nechtějí rozbíječku. Tady pan Svědek je stejná pakáž tady jako váš klient. No, tak. Já na to nebudu reagovat, zůstanu o otázek svědka. Ve většině případů byli zaměstnanci firmy ženatí mužové? Aby řekl, že většinou ano. Takže jak jste jinak? Se tam asi jak cítila jinak? Jako ano, ryba ano, ve vodě. Jak jinak, samozřejmě. Jak vnímal práci nebo osobu šéf, pan inženýr Kročka? Pan inženýr Kročka jich samozřejmě kryl, vydržoval si tam ve firmě a měl k tomu samozřejmě své důvody. Uh-huh. Uh-huh. Jaké? Děkuji, to mi stačí. Má na svědka nějaké otázky paní právní zástupkyně navrhovatelky? Určitě ano. No, pan odporce, teda pardon, pan svědok, vy se poznáte osobně s panem odporcom? Ne. Nepoznáte se. Dobré, takže pojďme k tomu předcházejícím zaměstnání, kde jste teda byli kolego mojej mandantky. Vy jste odcházeli v akom z té firmy? V dobrom, v zlom? V dobrým, já jsem neměl žádný důvod se na ně stěžovat samozřejmě. Čiže ten spomínaný pán riaditeľ bol s vami spokojný. Ako je ale potom možné, že tento pán riaditeľ, váš predchádzajúci nadriadený, formou čestného vyhlásenia skonštatoval na vašu adresu, citujem, pracovník Petr Lučenák opakovane sexuálne obťažoval zamestnankyne firmy, a to nejen verbálne. Ani po opakovaném upozornení, aby od této činnosti upustil, tak neučinil. Čo mi k tomu poviete? Prosím vás, pan inženýr, byl buzerán, takže ten těžko mohl něco vědět o tom, jak se chcete obtěžování sexuální na pracovišti. Žen teda obzvlášť. Jo. No tak zaprvé jste klamali, že jste odcházeli v dobrom z té firmy, protože toto svědectvo hovorí o tom, že jste se v dobrom nerozišli. A za druhé, prosím vás pěkně, to, co jsou za argumenty toto. Keby váš předcházející nadriadený byl homosexuál, tak si asi zaměstná sekretára a nie sekretárku. Proč? Ale nebudem o tom ďalej s vami polemizovať, protože ja tu mám ďalšie svedecké výpovede, ktoré dokazujú, že nie moja mandantka mala sexuálne náražky na svojich kolegov, ale vy ste boli ten, kto obťažoval. No veď teraz som citovala vášho nadriadeného, čo sa tvárite, ako keby ste nevedeli do 10 narátať. Môžem vám zacitovať ďalšiu svedeckú výpoveď vašej bývalej kolegyne? No, možná ženská to bude, veď. Páni, máte so mnou nejaký problém? Prosím, pokračujte. No na to je to snad súd. Pardon, omlouvám se. Já vás žádám, abyste se uklidnil. Vyhoďte ho. Takže svedkyňa pani Píšteková opäť formou čestného vyhlásenia. Bavíte sa? Ne, depak. Lebo nerozumím tomu úsmevu. Byť na vašom mieste, tak si vstupím do svedomia a pritom si vypočujem to, čo povedala pani Píšteková na vašu adresu. Myslela jsem si, že když se s Lučenákem aspoň jednou vyspím, tak mi dá konečně pokoj. To jsem se spletla, jeho útoky se stupňovaly a když jsem ho odmítala, ukazoval všem ve firmě moje nahé fotky, které si nafotil na mobil bez mého souhlasu a vědomí. Takže? No co na tom, co je špatný na tom si fotit sexy? Koľko máte rokov?
Tak už dospělý jsem, 18 muž bylo, samozřejmě. V tomto věku vy nerozumíte tomu, jako se má muž správať a muž gentleman, který má intimní pomer so ženou. No nič, keď zanedbali vašu výchovu rodičia, já to tu suplovat nebudem. Není gentleman. V každém případě, pán svedok, za prvé jste klamali, že ste boli z firmy, alebo že ste z firmy odchádzali v dobrom. Za druhé ste uviedli, že sa nepoznáte s odporcom. A ja sa vás pýtam, kde teraz pracujete? Teraz nepracujem, teď nemám žiadnu práci. Ale máte, pán svedok, máte, pretože zatiaľ robíte na černou pána odporcu, robíte mu šoféra. Takže druhý dôvod, prečo tu dnes svedčíte v neprospech mojej mandantky, je, že ste mu vďační za to, že vás zamestnal po tom, čo vás predchádzajúci zamestnávateľ vyhodil. A tretí, najzásadnejší dôvod je, že vy ste chceli moju mandantku, tak ako ste chceli všetky ženy u vás vo firme. To už nebudem teda komentovať, tento váš sexuálny apetit, to je váš problém. V každom prípade ako ohrdnutý milenec dnes svedčíte v jej neprospech. Vaše svedectvo má nulovú hodnotu. Nulovú. Z mojej strany je to všetko, ďakujem. Ešte sa nikam léčiť. Môžete sa posadiť. Súd predvoláva Vladimíra Hviezdovského. Dobrý den. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak pracuji ve stejné firmě jako slečna Klaudie donedávna. Pracuji tam jako copywriter. Je to celé velmi delikátní záležitost. Většina má za to, že reklamní branže je super, že kolektiv je stmelený. Může to být, ale většinou tady platí pravidlo ostré lokty a intriky. Znáte okolnosti, které vedly k podání dnes projednávaného návrhu? Ne úplně dopodrobná, samozřejmě, ale jsem si plně jist, že slečna Klaudie byla propuštěna neprávem. Paní právní zástupkyně navrhovatele, vy jste navrhla předvolání svědka, prosím, začněte s výslechem. Ano, děkujem velmi pěkně za slovo. Pán svedok, o vás jsme tu už dnes hovorili, a to v té souvislosti, že vy jste byli osobně prítomní incidentu, který se mal odohrať v místnosti vedla kopírky. Je to tak? Byli jste tam? Byl. Můžete nám popísať, čo jste tam viděli, čo se tam dialo, za jakých okolností k tomu došlo? Do 8 hodin ráno přišel jsem do firmy nezvykle brzy, že běžně firma začíná fungovat od 8:30 v 9 hodin. Potřeboval jsem si probrat nějaké materiály, nakopírovat. Čekal jsem, že bude firma prázdná, šel jsem rovnou ke kopírce a viděl jsem. No a to nás zaujíma, čo jste teda viděli? Popište to. Byl to pro mě šok, že v podstatě se to nedá slovy popsat, ale to, co jsem viděl, tak bylo to, že šéf firmy byl opřený zadkem o kopírku a stahoval násilím slečnu Klaudii k sobě. Co lžete? Měl stáhnuté kalhoty, dokonce i trenýrky. Co lžete? Já to vás upozorňuji za tyhle ty pomluvy. To, já na vás dám trestní oznámení. Byl to nátlak. Vážený soud, odporce se vyhraža svědkovi. Já bych poprosila, kdybyste zasiahli. Jestli se neuklidníte, upozorňuji vás, že vám můžu dát pořádkovou pokutu. Prosím, pokračujme. Navzdory tomu, čo ste popísali, pán svedok, a síce, že pán odporca bol polonahý, nohavice mal na pol ržede, vrátane teda nejakého spodného prádla, nemohlo to byť celé tak nejak naopak, že snaď pani navrhovateľka z neho strhla tie nohavice a to prádlo a proste ho tam nejak obťažovala sexuálne? Ne. To vôbec nepřipadá v úvahu. Naopak, slečná Klaudie sa snažila odsunout šéfa firmy a dokonce ho i rázně požádala, ať konečně i přestane obtěžovat. Několikrát. Hrozně skončilo. Nevyhrožujte, nebo vám uložím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Ako jste na tu celou situaci zareagovali vy, pán svedok? Já jsem pozoroval, oni mne ze začátku nespozorovali, trvalo to nějakou dobu. Přišlo mi po nějaké té době trapné, že vlastně jsem tam, viděl jsem to, tak jsem si odkašlal, no a v ten moment pan Pavlikovský se zpamatoval a najednou se obrátil, odtrhl slečnu Klaudii od sebe a začal jí osočovat, že ho napadá.
tento sexuální incident na pracovisku byl ojedinělým incidentem, alebo se tam dělali takéto věci běžně? Nebyl ojedinělým. Řeknu příklad, před 2 lety jedna dívka vlastně se psychicky zhroutila po tom, co jí šéf firmy sexuálně obtěžoval. V současné době pracuje v Anglii jako auperka. Dobre, aby sme neboli nespravodliví voči odporcovi, môžete nám prosím popísať, ako sa správa k ostatným kolegyňam na pracovisku? Každé ráno obchází jednotlivé oddělení firmy, přichází k jednotlivým ženám, nakloní se nad nimi, štípne je do zadku, zeptá se, jaká byla noc a nezapomne do, no, nezapomne ale dohrát. Hňup. No to je fakt, ale to je fakt, to není výmysl. Prostě, pane odpůrce, no, uděluji vám pokutu 5 000 korun. 5,5. To můžou doložit spoluzaměstnanci, teď třeba mlčí, že jo, ne, nějak se k tomu nevyjádřili, protože mají strach, že jo. Nikdo si nestěžoval, nikdo si nestěžoval. Protože se bojí. Bojí se, no tak to je logické přece. Ano, takže nemístné sexuální poznámky. Práce. Nemístné sexuální poznámky mají na ostatné kolegyně, které samozřejmě zo strachu před tím, že by mohli přijít o prácu, mlčia. Mě by ale zaujímalo, ako v takéto pracovnej atmosfére môžete podávať nejaké plnohodnotné pracovné výkony, ako môžete prosperovať? Veď podľa všetkého, teda pán odporca naozaj vytvára nezdravú atmosféru. Tak samozrejme to je nemožné, aby tá firma dlhodobie normálne fungovala. Že měli bychom být solidní reklamkou a ne nevěstincem. No, ale zas pokiaľ by sa to dokázalo udržať, alebo teda ututlať, ako hovoríme my na Slovensku, a vaši klienti sa to nedozvedia, tak stále môžete pôsobiť ako seriózna firma. Ať už tady šéf přestane s chlípnictvím nebo ne, tak stejně to nemění na věci nic to, že vlastně cokoliv dělá, tak není ideální. Jeho rozhodnutí jsou chybná. On například, když to vemu v současné situaci, za půl roku jsme jako firma nesehnali klienta. Díky takovým pracovníkům, jako jste vy. No, já bych skoro povedal, že vďaka takým pracovníkům a riadiacím pracovníkům, jako jste vy. Takže jak pan odporca tvrdí o mojej mandantke, že je pracovně neschopná, mal by se pozrieť na to, jako pracovné výsledky dosahuje on. Je to tak? Navíc si koupil BMW, že vzhledem k tomu, v jaké situaci je firma, tak si umíte sami asi představit. No. Nemáme kšefty, jak ale na tom BMW. Jsme. Ano, a my jsme vlastně neschopní. Ano, ano, čiže to opět dosvědčuje jeho kompetenciu vykonávat riadiacu poziciu. Z mojej strany je to všetko, vážený súd, ďakujem. Pane právní zástupce, odpůrce, máte nějaké otázky? Ano. Děkuji. Čas, pane svědku, jak dlouho jste zaměstnaný v agentuře pana odpůrce a kde jste pracoval předtím? Tak v reklamní agentuře jsem zaměstnaný 4 roky. Předtím jsem vyučoval na střední škole češtinu. Mm-hmm. Ale nebylo to finančně přijatelné pro mne. Potřeboval jsem nějaký vyšší příjem, tak jsem se dal na reklamní agenturu nebo prostě do sféry. Jste ženatý nebo máte nějaký vztah? Ani jedno, ani druhé. A nejste to právě vy, kdo nadbíhá tady paní navrhovatelce a věnuje jí nějak moc pozornosti? Ale nikdy jsem ji neobtěžoval, ani jsem nedával žádný neslušný návrh. Vy jste přátelé. Dobře, popíráte, že ji platonicky milujete? K tomu se odmítám vyjadřovat, protože to nesouvisí tady se soudním jednáním. Všechno se vším souvisí. Můžu se zeptat, vy jste žádal před půl rokem pana ředitele o zvýšení platu? Nebo o nějakou jednorázovou odměnu? Pozor, tady to nebyla žádost o zvýšení platu. Tady to byl požadavek o vyplacení nároku za transakci, která proběhla s klientem. To byla kampaň. Uh-huh. A klient byl natolik spokojen, že zažádal o prodloužení. To znamená požadavek o splacení smluvně domluvené. Takže jste přesvědčený, že vám náleží odměna, kterou jste nedostal. Přesně tak. A to máme ve smlouvě tyhle věci. Ano, a navíc jste přesvědčení, že váš pan ředitel spal s vaší platonickou láskou a proto v kombinaci tohoto hněvu vystupujete teď a svědčíte proti panu odpůrci. Je to tak?
To má celý popletený. Stubercky popletal. Nebo máte vůbec nějaký důkaz, že v oné inkriminované místnosti neobtěžovala náhodou paní navrhovatelka mého mandanta? Máte nějaký důkaz, že tomu třeba bylo naopak? Když můj mandant by v životě neuhodil ženu, která v tak malé místnosti se k němu mohla přitisknout a skutečně ho mohla vyslést, protože můj mandant by neuhodil ženu? Dobře, nechtěl jsem to tady vytahovat, když děláte takový nátlak. Budiš. Tady. S prominutím. Prdel. Víte koho? No to nevím. No, pana Pavlikovského. Bylo to nalezeno těsně po tom, co vlastně došlo k incidentu na kopírce. Podívej se, jak to vypadá. Zůstalo to tam. Zůstalo to na kopírce. Vulgarizmy, nechte mě domluvit. Žádám svědka, aby nepoužíval vulgarizmy. Pokud máte tento předmět doličný, prosím. Je to normální, obyčejně běžně užívané slovo. No. Jak jinak to říct? Ve škole byste to žákům řekl? Tak můžeme říct řiď. Učitel, pejvo. No, zadek třeba, to je jedno. Nebo zadek, řiď. Jíždě třeba, no. Můžeme pokračovat. Jíždě ne. No, já nemám dalších otázek. Můžete se posadit. Přítomní, vstaňte. Soud jménem České republiky vyhlašuje rozsudek. Ve věci navrhovatelky Klaudie Lomaníkové a odpůrce Evžena Pavlikovského o určení neplatnosti skončení pracovního poměru soud rozhodl o neplatnosti okamžitého skončení pracovního poměru s tím, že odpůrce je povinen umožnit navrhovatelce jako zaměstnankyni nastoupit za podmínek podle platné pracovní smlouvy na původní pracovní místo a je povinen doplatit navrhovatelce ušlou mzdu za každý měsíc trvání pracovního poměru. Navrhovatelka má právo na náhradu nákladů jednání. Jednání skončilo, můžete odejít. Vízovský u mě skončil. Na jeho místo si radši seženu ženskou, která nebude zakomplexovaná vůči autoritám. Aspoň jsem se poučila z vlastních chyb. A z toho vyplývá, už se nikdy nezapletu s ženatým chlapem na pracovišti. Evžen Pavlikovský nestihl na místo copywritera přijmout novou kočičku, nebo dokonce lízátko. Dokonce nestihl ani propustit Vladimíra Hvizdovského. Konečně totiž zasáhl druhý jednatel a jediný majitel reklamní agentury a Pavlikovského odvolal z postu výkonného ředitele. Klaudie po vysouzení slušné sumy peněz stále nikde nepracuje a rozhoduje se, co dál podnikne se svým životem. Pozvala sice Vladimíra na kávu ve snaze dozvědět se, jak to s ní vlastně myslel, ale ten její pozvání odmítl.